Ahoj, zdar, já vás vítám u další bedny a pojedeme Hunter Spirita. Máme tady na to 5 literů. Zkusíme to za pedičku na začátku. A uvidíme, co to předvede, po případě to zvedneme za víc. Třeba chytneme bonusáky za to pád, jo. Pěkný. Dáte ho točku. To si děláš, že jo, to pade. Tak to jsem měl napálit na to kilo. No. Další točka 5. Cože? Dva plus. Tak máme dobrý start. Jedeme za výherní, ty vole, litno, ty vole. Pade. Pade. Vlk nám utek. Okej, doka. Pojď. A stahuje to. Ježíš. No škoda ten Indian tam. Kelec. Stahuje. Pojďme se do plusu. Zpátky. Jako v plusu jsme. Ale bylo tam daleko víc. Ten vlak tam tak. Desítky. Gejzečka má dvě kilka. Dva bonusáci. Bonusů se nedělá ani nepamatuju. Tak ta nastavuje. A já ji přidám teďka. Stáhla celou dvojku. To se dala. A úplně za těch 8 petek. Nic. Pěkně. Hovolci nebo tři. Dva. 15-20. Pěkný. Nebyl bych vyjen. Okej. 320. Čka. O něco.
Yes. Kolej. Piš. To je já. Pěkně. A to jsme na číslech. 8 pětek. Pojď. Něco na to. Pěkně. Wow. Za 2-4. Wow. Přijde ještě něco? Nebo zjít desítku? Zkusím ještě talíř. Nechce se mi to úplně vypínat po Big Winu. A snižovat taky ne. Tak uvidíme, co přijde. A ještě dva vlady. Šup. Dáme za 4 pětky, 10 oček. Nic, vlci utekli. Nic, pojď. No tak co ti je jako... To pál z těch 80, tak už tam má tak 6. Přijde bych vyhná Hemada Deadspinu klasika. Ne, nic, prostě ani ťuk. No, tyka já jsem klasika. No, ani ten s tím vldem nevadí, každopádně 4 plus a kácím na to, prostě už to asi nemá smysl. A ještě mi zanechal vlčáka, odběr, mějte se.